Zdarec lidi a já vás vítám u dnešního dalšího partu ze hry Mafia 1, ne datadisk, no dalo by se tak tomu taky říci, ale u extrémní jízdy, takže si dáme Jan a dáme si ještě nastavení a chci už pro vás udělat z této série normální video, kde jsem slyšet. Tak jsem si vypnul hudbu a takhle jsem si to dal na málo a dáme nahrát hru extrémní jízda doma a vůbec nevím, jestli mám odvezený auta nebo nemám. Sakra. Ale teď vůbec nevím. A jo, asi jo. Teď konec jsem přece. Já myslím, že jo. Jo. Super. Je naše fáro. Tady máme naše fára. Jsem rozsekal. Ne, nerozsekal. Možná. Trošku. No, a my si můžeme vrhnout do další úkoly. Už nás čekají. Tady to cíkání nachyštuje. Ono si přidáme sluchátka. Co jako ty děláš? Máš jít tady. Mimo? Zavolejte policii, ukradli mi auto! Budeš tu vzdychat? No? Tak to si nedovolí, chlapče. Si na mě jako takhle dovolovat. Hrozný. Takže se vrhneme na další úkoly. A to budou dneska, říkám budou, takže uvidíte, už to můžete odvodit, i když jsme jako, no budou. No to se asi nemůžete odvodit. No, je to vlastně jako jeden úkol a je to, jo, dobrý. Je to vlastně jako jeden úkol a je to množství úkolů, ne množství. Jako je to v množním čísle ten úkol. A nic se jedno. Za chvíli uvidíte, co to bude. Už mi se zase vůbec nechce. Ale teď je to blíž. Takže se... No hergot. Tak jak vím. Nějaký, kde mám jistotu, že to udělám. Protože dneska mám málo času a na střihy taky, takže zajíždíme naprava. Jsem tady. A budou to formule. Hele, my to ani nemusíme dělat. Už tu rovnou máme auto. Super. Tam vlastně ne, ono jde nasednout. Samozřejmě jsem věděl, že nejde nasednout. Takové překvapení. Ty zhebí, říkám. Tak ne. Jo. Vím. Dobrý. Třeba nejde zbraň, blbý, ale ne. No, proč mám dneska takový lagy? A jdem. Takže jsme to teď měli dojet. Jo. První byla tam. Tak to vím. Se vezmu nahoru. Co jo? Už bojím. 135. Pěkný. Ne. Dobrý. Dobrý. To byl hezký drift.
tady to auto vlastně hrozně řve, vidíte. Vozidla. No. Lepší. Tak jedem. Jak to teď neřve, jsem to vůbec nezdá. Zatočíme. Jsem tady, Giuliano Street. Kdybyste nevěděli, kudy jet na tuhle misi, tak je to Giuliano Street. Je to, kde se dělala volební kampaň, tady zahnete doprava. Doleva. Jste tady. Takhle vystoupíte. Zase nastoupíte. Ježmajra. Super, vystoupíme. Skytami, nastup, ježišmarja, nastup. No, čas dobrý zatím. Tady to je dobrá, garozela, teď pojedeme s garozelou. A takhle se nadsouváte. No, spíš vyjedete, nadsouváte můžete taky, ale je to na díl. To nastupování je vždycky na hodinu, to mě štve. A teď musíme, jo, tak musím už v pohodě. Už je v pohodě. Jak můžete slyšet, tak jsem si vypnul hudbu. Jsem vám už ukazoval. Tak. Aby mě to nerušilo. Doufám, že jsem takovou slyšet i přes ten zvuk auta. Ježišmarja, lagi. Proč? Proč u téhle hry musí mít lagi? Protože není na Windows 7. Mám ještě tu starou. Je to ne nově vyrobená, už na Windows 7, a ještě na tu starou. Je špatný. Ručku to nevíme. Pozor! Pozor. Ježišmarja, kam jedeš tam? Tam jedeš. Tady zatočíte doleva, vidíte se u benzinky pod Salieriho barem. Jedete rovně a tady zatočíte. Vidíte to místo? Vidíte ho? Jo? Tak tady zatočíte. Tak a tady to je. No, a vlastně tady se dělali, tady s tím autem jsme dělali misi Fair Play a tady s tím autem, víte, jakou jsme dělali misi? Fair Play. A s tam tím červeným jsme nedělali nic. To tam bylo jako další. Aby toho nebylo málo, jenom ty dvě auta, tam museli dát 3. A dodali tam tady to červené auto. Startuje to úplně divně, ta garozela. Tak, jedem, výborně. Vystoupíme tam, viď? No. A teď zase přes celé město naspátek tam, kde jsme byli. Naspátky. Dobrý slovo. Naspátky. Havada, no. Posaďte se. Pozor, uhněte! Pozor, uhněte, posaď se. Doufám, že to stihnem. Zase dál. No, aspoň vím, kde to je. No, doufám. Tu jsme... Jo, to je víc. Pracista. Ježmarja. Jo, je to furt...
chodí, mám otevřený okna a vedle nás tu furt chodí nějaký lidi a melou tady. Ježišmajra, ne, už jsem myslel. A to bylo epic, vidíte ta otočka. To žeru. To fajn, ne? Flagon.cz. Doporučuju si kouknout, je to úplně hustý let's player. Flagon.cz. Kdo teda má rád jako ty lepší hry, nejenom, jak to říká sám, on jenom kostičky Minecraft. Tak doporučuju se na něj podívat. Tady to krosnem, střihnem. Dobrý. To ženská. Mají fakt hrozně divný zvuky, ty lidi. Ale je to úplně superová hra. Je úplně žeru tu hru. Teď jsem to malé, nebo tam toho oranžového narval. Jsem si toho vědom. 180. Jo, 195. A drift, já ne... Dobrý. Už jsem myslel, že spadneme na hlavu a zemřeme. Výborně, získal si bonusový vůz. Dík. No nic, no, my se vydáme na další misi. To úplně epic vůz, ten jsem vždycky chtěl. Je to úplně žeru tady to. To fajn, ne? To fajn je vůz. Tak určitě. Hrozně dobrý slova. Tak určitě. Žeru. No. Nicméně já se vydávám na úkol doprava. A tady je ten úkol, si představte. Tak. Suprák. Jo, víme. Jež, tady to ne. U tohohle musím vypnout zvuky, to by fakt nešlo. No, musíme prostě sledovat tady to letadlo, nesmíme být od něho vzdálený víc než nějakých 100 metrů nebo co. Prostě musíme být furt u něho. Naštěstí vím, kam jede. Takže by to nemělo být tak špatný. Jde si, nesmím tě zase moc předjíždět. Takže on tam zase nezatáčí a my jo. Takže tady doleva. Hrozně to klouže to auto. No, určitě vím, kde je. Co? What the hell? Super. Tak jsem předjel letadlo, no. Soutěž bomba ježišmarja. Detonátor je v letadle. Jestli jsem vzal z auta větší než 200 metrů, bomba exploduje, aktivuje se, jakmile dosáhneš určeného místa. Potom dostaneš bonusové auto asi. Bonu. Hergot, lagi. Tak jo, nesmíme ho předjet. Hej, letí pomalu jak slimejš. A jdem. Tak to bouchnem. To říkám. Ježišmarja, já jsem si myslel, že to bude na chvíli. Na to jedeme až Salierimu baru. No, tak musím to dát do 4 minut. Když by to taky klouzlo, tak to se nedá nic dělat.
A o 200 metrů, no, tak exploduje, ty vole, narveš to do mě a zabiju tě. Nesmí mi to tu klouznout. Jo. A teď to rychle rozjet. Jo. Ne! What the hell? Možná to nemá náladu. Jestli to tady v tom partě neuděláme, tak to uděláme v tom příštím. Protože fakt je to špatný. Bohužel. Vím, kudy jede, peču na něj. To je vůl. A rychle jeď. Jedem. Polož se. Díky. Rychle, jedem. Ne. Krásná hudba. Tady už to rozjedem. Taky ty je fakt už mi to štval. Dík. Jedem. Jeď. Ne! Vždyť už jsem tam byl. Taky než tam nastoupí. Tyjo, já už jsem se dlouho takhle nenaštval. A to je lehký úkol ještě. No, lehký až tak ne zase. Když to jde tak pomalu. 90. Je trapas. Smůla, bro. Už Majra. Já jsem mohl zase předjet úplně. Šišmařa, tak leď. Rychle. Jo! Poprvé tu nic nejelo. To fajné. Ale jede tady. Jo! Rychle, jeď. Šišmařa, to fajné, si to dám. No ještě není vyhráno. Ale to fajné, jo! To fajné. Ne, jeď. Jedem. Ne! Takže. Jo! Budeme tam! Jo, už tam budeme! Už jsme tady, jo, my jsme to dali! Společně! Jo! Pane bože! 100krát jsem to dělal, když jsem byl ve střihu. No jo! Teď si užijeme tady to epické auto. Vypadá to jako totální křusna, taky to je totální křusna, ale je to mega.
silnice a jedu do mýho baráku se uložit. No, uvidíme se v příštím partě. Takže zatím zdar. A promiňte, že jste ten úkol neviděli celý. Protože to fakt by jsem asi neudělal, když se zapnul tady. Takže, jak říkám, zatím zdarec a uvidíme se v příštích darbách, ne? Tady to zatočíme a uvidíme se v příštím partě, takže čus.